koho jste dneska potkali a za kým jste se ohlédli, protože měl pro vás šmrnc. Pro mě šmrnc má můj dnešní host. Hostka. Iveta Skuherská. Ahoj, Ivet. Ahoj, Ivičko. Ty jsi jedna z mých, řekla bych, takových jako nejúspěšnějších, nejinspirativnějších kamarádek žen v Praze. Ale já vůbec nevím, jestli ty pocházíš z Prahy. Nepocházím. Takže na plavenina taky. Na plavenina veliká. Odkud jsi? Hodně zdaleka, já jsem původem až ze Slovenska, z Ružomberku. Aha, vidíš to. Takže ty jak bys mohla plně teď pustit slovensky? Já myslím, že už lépe mluvím česky teďka, protože to už je fakt dávno, než jsem, vlastně jsem gymnázium skončila v Ružomberku a pak jsem šla na studia do Brna a tam už jsem prostě zakotvila a z Brna jsem se dostala do Frýdku a z Frýdku místku do Prahy, takže je to takové trošku a to je jako vůbec, další nevím. Cesta. A takže do Brna, tam jsi studovala co? VUT, techniku. Nakonec. Techniku. Ano. Do Frýdku jsi šla za nějakou láskou? Ano, to jsem se, už jsem statnicovala s dcerou v bříšku, takže, a manžel byl z Frýdku první teda, takže tak jsem se odstala ve Frýdku. A další láska už byla v Praze? A další láska byla z Prahy a ten mě dotáhl do Prahy. Takže fakt to byli muži? Muži jsou zlomem mých životek. Je to, jsme ještě tady takhle rychle neměli, že my máme bod zlomu už u tebe, už jsme jich pár našli. Já těch zlomů jsem měla tolik, že to můžeme z různých pozic se na to podívat, víš, takže na ty zlomy. Ty jsi vystudovala VUT a já tě vnímám, že jsi spoustu let pracovala v ryze mužském oboru, ty jsi pracovala jako developerka, to byla velká část tvýho života. To byla, bych řekla, největší část mého života a bylo to taky zároveň nejkrásnější období, protože já jsem zažila takový ten rozmach po té revoluci. A krásná žena. Ano, krásná, no děkuju, tak to v té době jsem si to ještě neuvědomila, bylo mi tak jako vlastně 30. nebo 29, když jsme tak jako začínali s manželem, nejdříve jsme udělali jako síť realitní kanceláři, na severní Moravě jsem působila, no a pořád jsem jakoby chtěla něco a pracovat na nějakých svých projektech, že? No a pak jako se začaly rozvíjet ty developerské projekty, různé stavby, obchodní centra, no a tam už jsem prostě najela a tam už jsem se prostě realizovala krásných 15 let. Mě právě zajímá ten pohled ženy tenkrát a dnes, jak vlastně se ta žena vyvíjí v tom, že teď jsi řekla, já jsem si neuvědomovala, že jsem byla krásná určitě pro všechny ty muže atraktivní. Určitě jsi pracovala hlavně teda s muži. Hlavně s muži. Ale neuvědomovala jsi to, že bys nějak využívala to, že jsi žena, že třeba... Taky jsem to využívala. Jo, tak jo. No nemyslím jako takhle, ale samozřejmě, když přijdeš na jednání a je tam, já nevím, 6 mužů a pak přijde žena, tak bylo pěkné vidět, že ti muži tak nějak jako zíhnou, jo? Že najednou změní slovník a z začátku tam byl nějaká taková jakoby despekt nebo nedůvěra nebo prostě takové ty forky a obídky a jako takové ty snahy prostě... Tak možná ještě o to víc, jako tenkrát, no. Bych řekla, že možná dneska už je to trošku lepší, ne? Ta komunikace muže ženy. Dneska možná už je to jiné, že taky je asi v té branži už více žen, ale v té době, když já jsem začínala, tak nikdo nevěřil, že ženská je schopna prostě dotáhnout nějaký projekt, který stále, já nevím, prostě několik desítek milionů. No a postupem času jsem si vybudovala tu důvěru, protože už mě začali znát a že jsem zůstala ženou, že jsem si nikdy nehrála na toho chlapa, který má prostě tu sílu, ale že jsem prostě se chovala normálně, pěkně a ti muži odhodili ty své ega a byli rádi, když jsem přišla třeba na schůzku, protože prostě pak jsem měla i spoustu kamarádů a ti muži za mnou chodili a ptali se, co tam moje žena a proč se stalo tohle, takže bylo to takové vtipné a ráda na to vzpomínám. A to je obdivuhodné, že říkáš, že jsi zůstala ženou, protože i třeba já jsem si prošla obdobím, kdy vím, že jsem byla jako fakt jako víc v tom mužském prostředí a nosila jsem ty kalhoty, mě fakt chybělo všem kravata, že jsem zapomínala být ženou, tak je obdivuhodný, že vlastně ty jsi uvědomovala, že jsi vždycky zůstala v té ženské energii. No ono to ani jinak nešlo, protože když bych byla, jakoby měla tu mužskou energii, tak vlastně bych soupeřila se soupeřem, kterého bych nikdy nemohla porazit. Jako, a já jsem ani nechtěla s nikým bojovat. Já jsem takový dobromil a já jsem do té developeriny, si myslím, přinesla takovou jakoby důvěru. Já jsem měla pár svých obchodních přátel, teďka je nebudu jmenovat, ale měla jsem jednoho nejradši z Plzně a ten vždycky říkal, že nejlepší smlouva je na tacku od piva. A vždycky jsme si podali ruku a prostě to platilo. A samozřejmě byly skupiny, s kterými jsem nikdy nebyla schopna dělat, protože tam byla taková ta lež, intriky, faleš jako od počátku. Takže taky jsem si vybrala v tom životě prostě parťáky a s těma jsme to táhli potom 15 let. A... Přesto je dneska něco, na co vzpomínáš jako na nejtěžší moment, jako co ses musela naučit, nebo že tě někdo právě podrazil, nebo že tě muži ponížili jako
Já myslím, že ne vůbec. Jako tam se musela zvládat spíš takové situace, že ti muži tě chtějí jako s tebou strávit nějaké jiné chvilky, aha, když to takhle řeknu. No a jak to se zvládalo třeba? No, tak jako samozřejmě odmítneš. A já jsem je vždycky motivovala tím profitem z toho biznesu. takže nakonec zapomněli na ty jiné postranné úmysly a těšili se teda, že až ten biznis dojde, aha, takže pak bude nějaká ta provize a že prostě se uděláme společně ten obchod. A pak už mě znali, takže já jsem si uvědomila, že tam prostě jedno zaškobrtnutí a to prostě všichni by věděli ti chlapi, takže já jsem si to ani nemohla, ani jsem nechtěla nic takového, jako samozřejmě není to můj styl. A nesetkala ses někdy s takovým tím jako přehnaným šovinismem? Nebo jste k tobě vůbec nedovolili? Já myslím, že vůbec ne. Myslím, že je to tím, že jsi byla chytrá žena, že právě tím, že to tak jako berou, že vlastně se s tebou baví i na jiné úrovni, protože vědí, že máš něco v hlavě. Když muž takový třeba nějaký ředitel nebo nějaký ten vidí, prostě přijde krásná kočka, tak hned se to změní na nějaký takový možná takový jako jiný směr, nebo vtípky, ale pak najednou pochopili, že jsem z oboru, že jsem stavář, že prostě umím spoustu věcí a pak najednou už se ten rozhovor plynul úplně někde jinam a už jsme tvořili a už to bylo pěkné, takže vždycky to byl ten první moment a pak už jsme se znali a pak to bylo jakoby super. Takže. No a teďka ty jsi vlastně pracovala v oboru se svým prvním mužem? No, s prvním mužem jsme založili ty realitky, ale naše manželství velice záhy ztroskotalo, že jsme byli hrozně mladí, když jsme se vzali, no a pak jsem měla takového partnera, s kterým jsem, který nebyl můj manžel, ale vytvořili jsme právě tu developerskou síť a žili jsme spolu a taky jsme si ten vztah tak nějak vyžili. Mm-hmm. On už měl 3 děti, já jsem měla 2. Mm-hmm. A do dneska jsme kamarádi, protože jsme si tak jakoby po těch 10 letech řekli, že je čas prostě jít dál, že jsme jak brácha se segrou. Jsme byli od rána do večera spolupráci a takže jsme do dneška kamarádi a bylo to hrozně fajn, že jsme si dali takovou volnost. Zašli jsme za nějakým novým, bylo mi 40, já jsem to měla takové ty dekády, no, 30, 40. Je to, myslíš, jako do jaké míry to ovlivní to, když právě s partnerem i pracuješ? A co když třeba v nějaké chvíli jako seš i úspěšnější, nebo nějaký biznis se ti povede dřív nebo větší než jemu? Je to velmi těžké a já bych to nedoporučovala. Já jsem to nezvládla v podstatě s prvním manželem, jsme taky spolupracovali. Já si myslím, že si tam je všechno je dobrý, dokud není problém. Ale ve chvíli, když máš jiný názor na věc, tak potom si ten problém taháš domů a ty nemáš kde vyventilovat. Mm. A vlastně připravuješ se o takovéto kouzlo, že se svěříš tomu partnerovi, že on tě tohle ztrácíš. Mm. A na to jsem to si myslím, že jenom opravdu silní lidé, nebo já nevím, jak to nazvat, to zvládnou. Ale je to těžké. Já mám pocit, že tobě se všechno dařilo. I s tím mužem teda jste se rozešli jako v dobrém, co jiného si přát. Díky Bohu. No a přišel třetí muž. On přišel třetí muž. Třetí láska. Třetí láska. A to byla chvíle, kdy už jsem vůbec jako nechtěla, že bych nějakého muže měla. Říká, budu se věnovat charitě a tak dále. Že. No a on mě našel na golfu a láska veliká, takže jsem prostě zvedla své kořeny tady z Beskyd, kde jsem bydlela a šla jsem do Prahy. Do Prahy. Jste spolu do dneška? Jsme spolu. Je to vlastně tvůj třetí partner, druhý manžel? Ano, druhý manžel. Vzali jsme se po 8 letech, takže jsme oba tak jako, neříkám, že váhali, ale prostě nějak to muselo dozrát. A tak jsme prostě spolu začali. A dá se říct, že tam přišlo po tomto poučení, kdy vlastně ty jsi už věděla, že nechceš dalšího muže, životního partnera, se kterým budeš spolupracovat? Věděla jsem to a já jsem to i cítila a říkala jsem si samozřejmě, začali jsme spolupracovat, protože to jinak nešlo, protože jsme měli společnou práci a každý měl nějaké věci, které se daly spojit, takže přirozeně jsme to spojili, ale měla jsem vevnitř jako tady tohle, to blikalo mi, že prostě už bych to nechtěla. A v té době jsem nevěděla, jak to vyřešit. No a tak jak dlouho to trvalo, než jsi vlastně řekla, ty ses úplně stáhla totiž z toho oboru? Ano. No ale bylo to spíš jakoby s určitou životní událostí, která se mi stala. Nebyla sice z oblasti práce, ale nejdříve mi odešel tatínek na rakovinu a pak onemocněla maminka. S maminkou jsem měla velmi, velmi úzký vztah a vlastně jsem si vzala z toho Slovenska do Prahy a byla jsem přesvědčená, že ji zachráním, že prostě
No a nakonec jsem s ní strávila 9 měsíců jako toho umírání, nešlo pomoct a bylo to pro mě tak zdrcující, do toho prostě jsme měli ty 4 děti společně, teda moje dvě tvoje, no, dvě jeho děti. Ano, do toho byly ty developerské projekty a já jsem se prostě úplně jakoby vydala z energie, prostě nešlo to vůbec jakoby dát časově ani nějak dohromady. No a v té době jsem neuměla pracovat ani se smutkem. Já jsem znala jenom ten sport, protože já jsem hrála vrcholově 15 let, ještě jako holka basketbal, takže já jsem všechno jako držela ještě sportem. No a prostě jsem se přivedla do úplného stavu čerpání. No. A to byl takový bod zlomu, kde vlastně pak jsem měla nějaké zdravotní problémy, které jsem neuměla nějak vyřešit. Nějaké operace, no a pak jsem potkala vlastně, už jsem nevěděla, co mám dělat, takže něco jsem si sedla k počítači jednoho dne. A to už si teda míň pracovala, protože ne, vlastně to jsem byla v prvém pořád ještě si v tom zápřahu všechno bylo zvládala. 7:40 a najednou jsem si naťukala Ayurveda do počítače, ukázal se mi tam doktor David Frey. Měli jsme Matěj do Ameriky, že jsme tam ještě lítali, protože syn od manžela tam hrával tenis. No a říkám mu, hele, mě je strašně špatně, zkuste mi nějaké bylinky, jak se vrátím, tak prostě za váma se zastavím, no. A on mi dal ty bylinky na cestu a mě to zabralo a pomohlo. A byl to bod zlomu? Byl to pro mě obrovský bod zlomu. Ta celá ta životní etapa nebo to, že ti umřela maminka? Bylo to všechno souvisí se vším. Tím, že mi bylo tak fyzicky špatně, tak jsem vlastně ani neměla chuť do té práce a objevila jsem nový obor, vlastně takové přírodní medicíny nebo té alternativní, přírodní alternativní medicíny. Začala jsem to studovat už v té Americe, tak jakoby sama pro sebe a jak jsem se vrátila, tak prostě z hodou okolností prostě doktor v té době řekl, že vypadal hrozně teda unaveně, já jsem byla vlastně úplně vyděšená. Doktor Frey. Já mu říkám, vy mě máte léčit, vypadáte hůř než já, takže co říct, jo. Ale a on říkal, no, že má to hodně a tak dále, že by potřeboval partnera, no a já přišla domů a prostě řekla manželovi, hele, končím s developeřinou. Že to, co tak, když ta moje máma umírala a já jsem vlastně nic nevěděla, jak je pomoct takovou jinou cestou, tak jsem si říkala, že to všechno změním a že prostě ukážu lidem, jak se o sebe pečovat, co jsem dělala a prostě jak se dá, jak se by se mělo žít. A viděla jsem, že musím něco změnit ve svém životě. Tak. No, a teď jsi to cítila, to úplně cítím, jak to máš v tom srdci a jsi přesvědčená. Pořád, teď to doma oznamáš, co na to ten manžel, to mě zajímá. Že jsi tak na mě koukal, jako jo, takže takové jako by klasické gesto, jestli jsem se nezbláznila jako teďka v té době, když jsem byla tak nějak na vrcholu. No, ale prostě trvala jsem na svém. Mm-hmm. A tak nakonec podpořil mě. Tak ostatně, možná pro ten vztah to bylo fajné, že jste se oddělili, že ty jsi zůstala jako už jako na té své cestě. Ale v té době jsem to tak nevnímala. Já jsem jenom měla obrovskou sílu. Já do dneška nevím, kde jsem to vzala. Já jsem si vždycky říkala, že mi to asi poslala ta máma, protože já jsem to vůbec nechápala, že se chci pustit do oboru. A všichni mi říkali, že vůbec nic jako nerozumíš, nevíš. A říkám, ale já znám bylinky, já jsem s babičkou sbírala a tak dále. No samozřejmě takhle by to nešlo, no, ale manžel mě velmi podpořil, za což jsem mu vděčná. A vlastně koupili jsme podíl v Ecevitě a tím já jsem vlastně začala svoji novou kariéru. Oslovila jsi ke spolupráci pana doktora, protože ano. Do dneška teda spolupracujete. Ano. Bereš to jako nějaký svý životní poslání? Beru to jako poslání. A to mi třeba často spoustu lidí říká, že říkám, že jsem developerně byla jakoby dobrá, že jsem byla ta business, prostě, že jsem cítila ten business a tady, že mám to poslání. Takže já si tak jako hodně, neříkám, že rozdávám, ale prostě není, jakoby, nemám ten motor, ten úplně biznis. Já jsem si říkala, že prostě Ecevita bude takovou jakoby značkou kvality, že když člověk veme něco od Ecevity, tak bude vědět i se zavřenýma očma, že tam je prostě všecko dobré. Já jsem si říkala, že všechny ty produkty, co budeme vyrábět, jsou takové, které já jím, které dám svým blízkým a nic jiného prostě přeze mě neprojde. Takže beru to jako své poslání jakoby pro sebe, pro rodinu a pro všechny lidi, kteří chtějí o sebe takhle přírodní cestou pečovat. A neskočila tě tam někdy ta myšlenka, protože jsi byla žena z biznesu, schopná vydělat spoustu peněz, i kdybys měla být sama, tak to určitě zvládneš skvěle. A najednou jsi šla jako do biznesu, kam jsi musela dávat spoustu peněz, investic, času a určitě i ty příjmy dneska jsou někde jiné, než kdybys byla v té developeřině. Tam jsou, neříkám, že nejsou žádné, jsou takové přiměřené.
A samozřejmě já věřím, že to všechno bude jako jinak, ale my jsme teďka v takové té fázi opravdu jakoby rozvojové, že já bych chtěla vyrobit vlastní řadu našich produktů, protože my děláme hodně s východníma bylinama, ale tím, že jsem vlastně ještě vystudovala teda tu školu klinické naturopatie, abych se dostala do oboru. Tak... To bylo už paralelně s tím, když už si investovala do ECVT, tak ano, tam si studovala. Věděla jsem, že se musím jakoby, jakoby připravit i teoreticky na to. Tak tady se zrovna, byl myslím druhý nebo třetí rok, vznikla krásná škola v Praze, škola klinické naturopatie. A tak jsem se pustila do skoro čtyřletého studia, které taky bylo velmi náročné, ale to mě dalo strašně moc. A co ti to dalo nejvíc? Tobě jako Ivetě? Co jsi na sobě třeba testovala, mě zajímá. Testovala jsem úplně všechno, ale dalo mi to vlastně ty znalosti. Mm-hmm. Ten základ, na kterém já můžu s ECVITou stavit, protože já jsem studovala oba obory, jak klinickou nutriční výživu, tak fitoterapii, takže prostě úplně se mi otevřel svět bylin a tím, že jsme tam měli prostě všechny obory, anatomii, biochemii, prostě úplně všecko, takže já jsem se mohla pustit, měla jsem dobrý základ pro práci v ECVITě. Mm-hmm. A navíc jsem samozřejmě oslovila i spoustu kolegů, kteří s náma teďka, ne kolegů, učitelů na té škole, které s náma teďka spolupracují. Pracuji s ECVITou na tvorbě receptur, takže pro mě to bylo obrovská jakoby, škola, jak žít, jak pečovat o sebe, pochopit ty zákonitosti toho těla a přijít na to, proč se dělou některé věci. To mě dalo strašně moc do života. A zajímá mě opravdu jako něco konkrétního. Co jsi na sobě otestovala? Třeba co ti změnilo i tebe jako uvažování, já nevím, o ženském těle, energii, jako ty jsi nesmírně krásná šmarcovní baba, jak jsem říkala v úvodu. Tak je to, myslíš, díky tomu, že právě si tohle vystudovala a věnuješ se oboru práci? Myslím, že takhle. Jak člověk vypadá, tak to je souhra samozřejmě spousty nebo více směrů. Něco je genetická výbava. Jako já mám třeba štěstí, že jako my moc nemáme vrásky jako po ženské linii. To je moje štěstí, ale pak samozřejmě ta strava, životní styl, to všechno se zapisuje do toho člověka. A ono není, jako ty plody se sbírají, tak jako když si otrhnou jabko ne v září, tak i plody té celoživotní péče o sebe sbíráš po 40. To se lámou ledy a to se ukazuje prostě, jak člověk o sebe pečoval. A to bych chtěla i tak jako šířit tu osvětu všem ženám, že už prostě v mládí ve 30 je třeba myslet na to, že jednou nám bude 50 a chceme taky ještě být funkční a dobře vypadat. Takže to mě změnilo život, já jsem si začala pozdě. A některé věci úplně jako třeba jsem už nemohla zvrátit, ale o to více snažím. Co třeba? To mě zajímá. No to bych si dát a nechala teda pro sebe. Že jako kdyby mi bylo 30, na co se mám dát pozor, víš, ještě ne, že by mi bylo, ale... No, ale přišla jsem na takovou jakoby zajímavou věc po tom všem, co jsem jakoby studovala, zkoušela, jsem se samozřejmě pustila bez hlavě úplně do všeho, jako, takže jsem si prošla vším možným od šamanů přes nějaké, já nevím, prostě zkoušení různých lektvarů na sobě a přišla jsem na takovou jednoduchou věc, že prostě všechno opravdu začíná v té hlavě. A že když máme ten šťastný život, lásku, a umíme pracovat s negativními emocemi, nedržíme je v sobě, tak to všechno je prostě, všechno se ukazuje na venek. A já jsem třeba v jednu dobu neuměla ty emoce pouštět. Já jsem byla taková ta osoba, která všichni se mi jakoby přišli stěžovat, prosit o radu, ale já jsem nikdy nic ze sebe nevypustila. A to jsem se naučila. A to díky naučila Bohu. Se to vypustit nebo nepřijímat jenom? Jakoby obojí, zpracovat. Obojí. Zpracovat. Mm-hmm. Protože důležité je, jako nevyhneme se v dnešním životě toho, aby nás něco nenaštvalo, aby nás něco nerozhodilo, ale důležité je, jak s tím pracujeme. Mm-hmm. A to si myslím, že je strašně důležité v životě. Protože to je to, co se ti usazuje a je to vidět. To negativní to prostředí, to vyvolá ten chemismus. Prostě my jsme taková, jakoby, neříkám biochemická továrna, ale prostě máme ty reakce v těle, ale ovlivňuje prostě ta mysl, ta duše. Víš, to třeba teďka vnímám hodně v mý rodině, že babička, mamka, já a vlastně, když si vezmeš, tak úplně každá jsme vyrůstala jako v jiné době. A teď babička říká, no my jsme to měli tak a my jsme museli pracovat. Teď mamka říká, no to tenkrát tohle. A teď já mám jako pocit, jak je mám ráda, že vlastně ale oni nerozumějí absolutně ty době, ve který žijeme my. A že je vlastně taky nesmírně jako až toxická, jako počíná sociálníma sítěma. A mě zajímá, jaký máš vztah s dcerami nebo i se syny, jestli vnímáš to, že vlastně oni asi řeší úplně jiné problémy a vnímají ty věci úplně jinak dneska. Jaká jsi máma?
Jaká jsem máma, tak my to máme takové kombinované, protože vlastně manžel má dceru kluka, já mám dceru kluka, takže jsme taková spojená rodina. A já si myslím, že my jsme jako celkem mladí duchem, já i manžel, takže jako já jsem měla dceru, když mi bylo 23, takže jsme takové jakoby kamarádské, já nějak nemám jakoby problém, někdy narážíme, ale narážíme ne jakoby, že bychom neuměli zvládnout tady tu dobu, protože my jsme oba strašně aktivní s manželem, takže my žijeme prostě i v těch sociálních, jako víme, o co se jedná, takže myslím si, že dobře, že ty děti chodí a radí se s námi. A je něco, co třeba ti udělalo v poslední době jako fakt velkou radost, jako na co seš pyšná, prostě ty jako Iveta? Na co jsem pyšná, tak já jsem pyšná, teď jsme měli v srpnu svatbu. To je taková sice, jakoby, neříkám, že ne úplně, jako možná si čekala nějakou úplně velkou radost. No to je krásný, syn se ženil, si pamatuju. Ale co mě fascinovalo je, jaký proslov si sepsal, protože ho znám, jak je to takový jakoby vědec a moc tak jako ti kluci nemluví, ale tak s takovou grácí a tak pěkně naskládal ten svůj proslov té své budoucí ženě, ona teda taky, že když jsem se tak na něho dívala, i potom, jak tančil, on nesnáší tanec, jo, a musel tam předvést. A s jakou grácí prostě prošel tou přípravou a tou svatbou, že jsem se tak na něho dívala a jsem si říkala, já jsem tak pyšná. Dojalo mě to, že prostě je tak strašně jakoby hodný člověk, on je neskutečně hodný člověk. Já jsem pyšná na děti, že jako z manželové strany všechno neovlivním, ale prostě i ta dcera, dneska už mám dvě vnučky, takže jsem pyšná na to, že prostě ty děti mají charakter, jaký mají, že jsou to hodní lidi, tak o to se mi jedná vždycky. Možná se ptám teďka i kvůli sobě, protože to mám stejně, začínám, nebo jsem prostě v novém vztahu, máme dohromady tři děti a řešíš prostě to téma, moje děti, tvoje děti. Myslíš si, že kdybyste třeba ještě tenkrát měli jako spolu dítě, že by to ten vztah nějakým způsobem změnilo, že by to mohlo utužit, nebo nemrzelo vás to někdy, že jste neměli už dítě? Jo, já si myslím, že mrzelo. Já si myslím, že mrzelo, že právě nedávno jsme si tak řekli, že kdybychom se dívali na tu vnučku, že kdybychom měli spolu, tak už má teďka třeba 15 let. No, ale prostě nějak osud to tak nechtěl. Ale určitě si myslím, že dítě vždycky spojí ty partnery. Takže pokud dítko uvažuje, tak si přijdu preventivně pro bylinky. Ano, pro bylinky a říct se srdcem. Mozek se přizpůsobí. Ty jsi zmiňovala i, že jsi vyzkoušela různé šamanské techniky a podobně. Je něco, co třeba tě v tomto směru jako tě přineslo nějaké uvědomění, anebo že právě i tam byl bod zlomu? Něčem. Já myslím, že jsem prošla různýma takovýma technikama a ty šamanské byly zajímavé, protože bych nikdy nepochopila, že nějaký člověk ze mě bude 2 hodiny dostávat emoce a já budu 2 hodiny brečet a budu se třepat. A jo, takže to jsem nechápala, co se to se mnou děje, že to nemůže ovlivnit. Takže jsem pochopila, já jsem se vlastně musela dopracovat k tomu poznání, že všechno to jde tady do té hlavy a do těch emocí, co máme tady nevypořádané, co v sobě nosíme. Co vyzařujeme, to si přitahujeme, jo, já se furt učím, jako pořád potkávám zajímavé lidi, protože jako člověk, když vyšle do toho vesmíru, že chce něco poznat, chce se něco naučit, tak oni ti chodí potom ty lidi, kteří ti to dávají, jo, když žák je připravený, učitel se vždycky najde, se říká. Takže já neustále něco nového objevuju a nemyslím si, že mám všechno jako takhle růžové, jako jsou i těžké chvilky, i v rámci rodiny jsou těžké situace. Ale snažím se to zvládat. A nejhorší je, když člověk prostě živí v sobě tu negativní emoci. Když tě něco žere a ty to prostě v sobě nosíš a ty to máš v hlavě. A ty, jo, prostě jediné, co můžeš udělat, je začít od sebe změnit. Změnit se. Protože vlastně ten svět ti zrcadlí de facto to, co vyzařuješ. A to třeba spousta lidí nechápe. Že si říkáme, ten je blbec. Ne, my tak působíme a dostáváme, co vlastně vyzařujeme. A to je strašně těžko pochopit. A kdy tě přišlo do života zrcadlo? Že jsi řekla, ježišmarja, jo, já vím, stydím se, nebo prostě něco. Zrcadlo? Že jsi přišel ten aha moment, který ale víš, že byl jenom a jenom pro tebe a chytla se za nos. Ale to je velmi těžké tady tohle. Jo? To je fakt velmi těžké ale byli. Tady. No byly. Jak to zpracováváš? No ale je to právě ta rodina. Jo. Mé zrcadla byly... Budíš světlo.
Přesně pro ty, tak. Co nás poslouchají, tak jenom právě teď nám tady zhasla lampa, tak jsme to museli zastavit a pokračujeme dál. A už to nemáš to říkat. Signál, že to nebudu říkat. Přesně tak. Ano. Máš to nechat pro sebe. Ale možná řeknu jenom tak, jakoby, že největší zrcadla máme od našich nejbližších. Takže tam, kde nám to neklape v rodině a v těch úplně nejbližších vztahích, to jsme my. Takže od těch se učíme. Dívat se. A až to zpracujeme, tak to zmizne a nebude se to dít. Ale dokud to my nebudeme mít zpracované, tak my se musíme změnit a pak se změní i to zrcadlo. A ono se změní víc věcí a mě zajímá, co třeba ty vidíš na té své cestě v ECVitě, v životě. Co je ten tvůj sen nebo kam ještě jdeš? Můj sen je... jak bych to řekla, být šťastná. Být šťastná a víc naslouchat svému tělu. Protože není to takové klišé, jako že my ženy jsme rádi oběti, že prostě chceme být ty dobré mámy, chceme být ty milenky, taky chceme mít výkon v práci. A často se potlačujeme, jako ten odpočinek. A to se musím taky naučit, protože řekla jsem si teďka, že prostě už bych chtěla zpomalit, chtěla bych se věnovat jedné činnosti, chtěla bych mít čas na koníčky. Takže já tu svoji vizi vidím v tom, že samozřejmě ECVita poroste, mám v hlavě spoustu projektů a chtěla bych, aby ECVita rostla krásně. A zároveň bych chtěla si užívat i svých vnoučat a zároveň bych chtěla s manželem víc třeba si užívat volných společných chvil. ECVita, nápady, kdo je pro tebe inspirací? Jsou to ženy, zákaznice nebo problémy, které řeší, seš to ty sama? To, co já bych řekla, jsem to já sama. Já tak nějak, jako mi to nějak tak přijde, anebo něco čtu, anebo někde něco jakoby mě tak napadne a zrodí se myšlenka a já tak jako hned prostě píšu, hledám, najdu si a máme ty svoje spolu, ty kolegy, co s námi na tom spolupracují, tak řeknu, co kdyby. A když se to řekne ano, to je zajímavé, no tak potom se vytvoří. Okay, a co když se řekne, tři lidi z pěti ti řeknou, že ne. Prosadíš si to? A většinou se to nestane. Nestane, je. Ale víceméně to takové konečné rozhodnutí je na mě. Takže i když mi třeba, jakoby, třeba doktor někdy řekne, že úplně se mu to třeba nezdá, nebo tohle, já pokud cítím, že vnitřně, že to mám udělat, tak to stejně udělám. Takže vždycky dávám na intuici. Tak kdyby si teďka měla ženám 30, 40, 50, 60 plus, to je jedno. Říct nějaká třeba tři moudra závěrem, nějaká Ježiš, doporučení, typy. Abychom prostě byli takový šmrncovní, energicky, krásně nabitý jako ty. Tak co máme dělat? Určitě láska. Jako mít v sobě lásku a dávat lásku. Takže to je úplně základ. Nemyslet negativně. Jo? Cokoliv se v životě stane, tak si myslím, že bychom měli brát z té pozitivní stránky, protože právě to negativní, to nás posouvá. To, když nám je dobře, tak se nic neděje, ale jakoby ledy se lámou, když je zle. Tak si myslím, všechno to negativní beru z té stránky, že mě to má něco ukázat, že mě to má někam posunout. Takže myslet pozitivně i v těch těžkých chvílích. Takže láska tady, tohleto, no a třetí je poslouchat své tělo. Ty drobné signály, ta únava třeba nebo někde něco pobolívá, to tělo neumí mluvit jazykem, ale dává nám ty signály tělesného charakteru, takže se na sebe dívat, pozorovat, jo. Dopřát si kvalitní stravu, protože si myslím, že strava je to úplně základ, co ta žena pro sebe může udělat. A neříkám, co je kvalitní, ale nebo každý potřebuje něco jiného, ale zaměřit se na kvalitu. A pohyb a odpočinek. Dobrý spánek, dobře jíst, mít lásku a si myslím, že to je tak jakoby asi všechno, co sama praktikuju. Až se tady potkáme za 5 let, jakože se potkáme mezi tím mnohokrát, tak mě ale zajímá za 5 let, kde bude Iveta. Co mi tady bude říkat? A mě zajímá, kde bude Eva. Já se budu mít ještě další miminko sebou. Neboj, to budeš vědět jako první možná, ale ne, kde budeš? No, kde budu, tak doufám, že budu furt tady v dobré kondici, možná více vnoučat a že všechno půjde tak, jak má být. No. Tak, jak má. Pořád takhle usměvává. No, doufám. Ne, moc děkuju za příjemný, inspirativní rozhovor. Držím tě pěsti. A já děkuju za pozvání. Pořád tolik energie.